Ne, blbě, pičo, kyrcám. Který je úplně zelený tam dole. Zajděte ho. Pidi, má. To je dobré, který si naběž do huby, pohodě. Pidi, má. Vítání ho. Bacha, tam jsou střepě, za trenky pořádně. Pidi, má. Ukaž, Počkej. ukaž to ty čurákuje. Pidi, má. Už to ne. Počkej. Filtra melodie. Tady. Pidi, má. Ale ty dveře. Pičo, kaj jsem byl na vocu. Ty jsi přijel tam, ne? Pidi, ale jsem pičo celý poškrabaný, Kuba. Jebat pidi, pa. Já jsem celý pičo třeba poškrabaný. Hej, Kevin, něco? Ale ty jsi piťák. Ale pičo má. Ukaž si krk. Právě. Pidi, má. Pozice diváku. Takže se na tom nejlíp. Jo, zabijte čarodějce. Mrtka jedna, pičo. Pojďte dát všichni anál, hej. To je za děvka, že mi tak To má anál, na tvrdo bez gelu. Tak jo, jdem. Ne, Pojď, že Filip, jo, ty a- budeš první. A Filip je první, pičo. Už mám dost, jako to. Jasné, давай tam Budeš první. Filip, pojď, bez gelu. Pojď, nechci, nikdy. No má tam novou srst, pičo. Tak nohu jo, hej, nohu jo. Ona tě seškrabe. Ona tě zaškrabe do smrti, pičo. Slepen, už to Ona nevadí. tě seškrabe Filip jak starou kurvu, no. Už to se nevlezne. No řekne, Hej, ona řekne, pidi, má. Už na to zapomněla, začala tancovat. pičo. Ty už na to Já jsem zeškrabat jak pičo, vole, úplně mi to mrdá. Piče, ty tež někam na škodu, kurva, zeškrabeš se. Co to je za pičo smysl, vole. Kuba, ty mi nebraníš, Zbraně, Šimon, na něj se Zbraně, pičo, to není, ty jdeš zbraně, kurva. Zbraně. Come on, ty kurvo, come on. Mrcho. Co ne? Koman, ty kurva. Hoď tady, ke mně, pičo. Já to nebudu stavit, kuba. Já to nebudu